Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou G3. Začneme prvním cvičením, které má zadání... Přečtěte ho, prosím? Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov. Prosím, všichni na a nádechy před každým slovem. Tak pojďme na to. Náročný sloupeček. Jedna slabika, čtyři písmena. Golf. Gong. Gram. Grill. Druhý sloupeček. Tady už je více slabik, dvě, ale jsou také náročné. Rugby. Gustav. Magnet. Gepard. To poslední slovo, to je náročné. Tak třetí sloupeček. Gizela. Gábina. Leguán. Jaguar. A čtvrtý sloupeček. Generál. Fotograf. Gramofon. Legrace. Tak přečetli jsme všechna slova v tomto cvičení. Nyní bych vás poprosil, abyste přerušili video, ještě tato náročná slova nacvičovali a přitom k obrázkům vybírali vhodná slova, která barevně označíte. Až to uděláte, vrátíte se, porovnáme řešení a ještě budeme procvičovat. Tak se dejte do práce. Výborně, porovnáme obrázky. Který sport se hraje s touto holí a tímto míčkem, a je k tomu potřeba tato jamka podobná. Golf, první slovo, v prvním sloupečku. Tak pod tím je hudební nástroj. Tomu se říká gong. Výborně, znáte to. Tak podíváme se. Sem, tady je nějaký kluk, chlapec. No a asi hledáme jeho jméno. Mhm, tak tady je Gustav. Je to jeho jméno. Velké písmeno na začátku jména. To si pamatujte, že se to píše. Tak a tady, na co se to nachytali ty řebíky? Na magnet, magnet. Druhý sloupeček, třetí slovo. A je tady slečná. No a ta má jméno. Jo, a vy máte dvě možná řešení. Buď Gizela, anebo Gábina. Obě dvě jména jsou s velkým písmenem. Tak a ještě je tady staříčký gramofon. Poslední sloupeček, třetí slovo. Výborně. Takže jsme si porovnali řešení a nyní jdeme ještě pomocí interaktivního cvičení procvičovat to čtení. Byly to nebo jsou to náročná slova, tak jenom dvojkou. A nahlas: hlas. Golf. Gong. gram, grill, rugby, Gustav, magnet, Gepard Gizela Gabina Leguan Iaguá. generál. Fotograf. Gramofon. Legrace. Výborně. Tak zvládáte a poslední čtení. To je tady čtení psacího písma. Tak zmenšíme tak, abychom viděli původní text a teďka ten nový. Když čteme psací písmo, čteme řádky a nadechneme se jednou, abychom vydrželi na čtyři slova a snažíme se, ano, dupat hlasem na první slabiku. Tak jdeme na to golf, rugby, gizela, generál. Druhý řádek, větší nádech, jo? Gong, Gustav. gábina, fotograf. Je to náročné, já vím. Třetí řádek. Gram, Magnet, Leguán, Gramofon. A poslední. Grill, Gepard, Jaguar, Legrace. Vidíte, že to zvládnete. Tak, slova jsme přečetli, ale ještě jsou tady další interaktivní cvičení, která použijeme v následujícím videu.